jsou dělali ty dvě kamarádky v večer, v pátek večer, sekali v muzeu a pak jeli metrem do ochotního centru chodou. Koupila Tereza nový kabát, Miša hledala nový boty na lyžování, ale nic se jí nelíbilo. Konečně koupila nový zlutý svetr v nejvyšší patře na chodobě jsou restaurace a bistra. Má chuť Tereza na KFC, ale Misa je, byla stále plná z obědě, takže si dala jenom zelenový salát a za 80 korun. Večer šli ještě do kina na Avatara. To je nový film letos a začínal ten film v 8 hodin a trvalo 3 hodiny. Líbilo se jim moc. Po filmu se rozloučili a šli domů.